Všechny vás moc zdravím a přeju vám hezký večer u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Přátelé, je to na spadnutí. Budeme si povídat o jedné rodině, která se semkla v posledních dnech hlavně kvůli jedné dceři. No jedné dceři, ono jí více není. Každopádně je tady Anna starší. Aničko, hezký večer přeju. Je to, když vám někdo řekne Anna starší, já jsem si to vychutnával, protože vy nevypadáte vůbec starší. Mně to není nepříjemné. Není vám to nepříjemné? No. Takže až budete jednou babička, tak vám to nebude vadit. Nebude. Tak to je super, super. Každopádně ten váš příběh začínám úmyslně takhle, protože když napíše maminka, která svým způsobem maminka není, a já vím, že to říkám tak zvláštně divně, ale my to rozvedeme za chviličku. Vy jste šťastně vdaná 8 let? Ano. Takhle to je 8 let. Ano. A díky svému manželovi vlastně vychováváte i jeho dceru. Přesně tak. A to jsou ty věci, které, když se do života tak nějak prolnou, tak člověk nemá moc na výběr a jestli se nepletu, tak asi jste se snažila být dobrým člověkem pro to dítě tak, aby vás přijalo. Snažila, ale bohužel nějak snaha je marná. Jako nefunguje to? Nefunguje to. Anička mladší mě odmítá. Snažila jsem se dělat cokoliv a nějak nám zvlčila. Na druhé straně vy máte oporu ve svém manželovi, biologickém tatínkovi Aničky. Já ještě musím asi dovysvětlit. To je zhoda náhod, že Anička se jmenuje Anička, nikoli, že by se jmenovala po vás, ale prostě maminka jí dala toto jméno. Takže na jedné straně je to hezký, když se dcera a nevlastní matka jmenují stejně, na druhé straně to je právě i ten kámen úrazu, tak jak to teďka funguje. Já si dovolíte, řeknu jednu věc, které bychom se nevyhli. A vy víte, že diváci asi budou nekompromisní a vy jste říkala, než začne někdo soudit, tak je dobré, aby pochopil celý ten příběh. Vy jste vlastně rozbila rodinu. Není mi to příjemný, ale je to tak. Manžel se kvůli mě rozvedl. Jaký to je ten pocit? Zvlášť, když víte, že, aspoň jste to říkala kolegyně, teda, že jste si nikdy nemyslela, že byste někomu rozbila rodinu, že jste to odsuzovala vlastně tady ty věci. Je to pravda, nejsem ten člověk, který by to dělal, nebo který by se cítil dobře jako milenka, ale s manželem se to tak prostě stalo a je to prostě taková láska od začátku až do teď. Takže pořád? Že ano, pořád, takže je to 8 let a je to pořád jako na začátku, takže... Tak to je super, takže je to vlastně osudový. Upřímně řečeno, nelituju toho. Teď mi ještě řekněte, když vlastně jste to museli rozčísnout, protože tak to prostě je. Kdo koho vlastně motivoval víc? A teď se jenom ptám. Nalehala jste na Iva, aby se rozvedl, anebo to bylo spontánní z jeho strany, prostě musím se rozvést, protože... Já jsem vůbec nenalehla. Ivo se rozhodl sám, protože mu to taky bylo nepříjemné být mezi dvěma ženami, protože vlastně jeho manželka o mě věděla. Což je možná ještě ta horší varianta. No, že ta už se o tom dozvěděla, takže jí to trápilo, bylo jí to nepříjemné a Ivovi to svým způsobem taky bylo nepříjemné. No a do toho Anička. Ano. Protože, jestli to tedy chápu celé dobře, ona vás vlastně nesnáší, protože jste rozbila její rodinu, je to tak? Ona mi toho dává za vinu víc. Co? Maminka, ona vlastně, Anička, před pár lety o maminku přišla. Já vím. Takže žije s námi a dává to vlastně za vinu mě. Tím, že se maminka trápila tím rozvodem, měla mozkovou příhodu a ona si myslí, že je to moje vina. No dítěti v 16 to nevysvětlíte, dneska je Anička sice dospělá, ale přece jenom pokud to má člověk v té hlavě takto nastavené, tak ta rebelie určitá, vlastně ten vzdor vůči všem dospělým, tak je takový, jaký je. My ten příběh začneme rozmotávat ze všech konců, ze všech úhlů pohledu. Já za chvíli pozvu vašeho manžela k
který tady je. Vy jste přišli ruku v ruce, což je hrozně hezký, že to dokazuje vlastně i tu lásku. Jinými slovy, vy jste tady proto, abyste vzájemně tak nějak apelovali na vaši dceru. Teď mi odpusťte tu otázku, ale já vím, že jste macecha. Ale jaká jste macecha? Jak se vlastně snažíte zavděčit nebo vlastně začlenit? A teď nemyslím do rodiny, protože tam jste 8 let, ale do té duše, do toho srdce vlastně mladé dívky, protože to asi musí být strašně těžký. Je to strašně těžký, hlavně je to těžký, když vás ten člověk odmítá. Já se s ní snažím všemi způsoby, po dobrým, po zlým vůbec, to je spíš to manžel jsem slyšel takový právě. To jsem slyšel, že vy nikdy, že vám nebouchnou saze, jak se říká. Ne. Že ne, vy to ne, držíte ne. Prostě v sobě, jste smutná, pláčete a takový ty věci, je vám to líto? Mně je to líto, ano, ale ať se snažím s Aničkou jakkoliv komunikovat, promluvit si s ní, navázat nějaký kontakt, aby se to mezi náma prostě urovnalo, nebo aby jsme aspoň komunikovali. Mm. Prostě nic nezabírá, nic. Člověk si říká, co všechno dělá špatně a já vím, že určitě vaše představa už možná před těmi 8 lety byla taková, což ještě žila vlastně maminka Aničky, tak byla taková začlenit se a vlastně spolu vychovávat tu malou holčičku, předat jim kousíček sebe, protože každá z dospělých žen některé pohledy na svět, na život má jiné. Teď, když maminka bohužel už není, tak místo toho, aby byly dvě kámošky, které budou spolu nějakým způsobem fungovat, tak se to asi prohlubuje. Já jsem si myslela, že ji nějak budu oporou, nebo aspoň tatínek, ale ona zanevřela nás oba. Ale na mě teda jakoby úplně, no. Se mnou ani nekomunikuje, nejde nechce, s ním nechce. Vůbec, nechce nic. Dobře, říká se, ve dvou se to lépe táhne, já pozvu vašeho muže. Ivo, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Posaďte se. Kontrolní otázka, vy jste zamilovaný? Pořád zamilovaný? No, já jsem, ano, jsem pořád zamilovaný, jako tady do svý nynější manželky, přítelkyně, jako jsem o ní pořád zamilovaný. Vy o ní mluvíte jako o přítelkyni, manželce, kamarádce, zpřízněné duši, já vím, že jste to tak jako říkal všude. Víte, jak mně to připadá, jak když se fakt mladý kluk zamiluje poprvé do své dívky. Já to jenom říkám z toho důvodu, že vždycky je to tak, že láska přichází, může odejít, nebo láska zůstává, musí se na tom vztahu pracovat. Odpusťte mi to, co teďka řeknu, ale když vás člověk poslouchá, a teď myslím solo, tak ono je to tak, že vy vlastně na té lásce, na tom vztahu ani nemusíte pracovat, ono to jde samo. Ano. U vás ano, jako jo, je to tak, jako je to krásný, jako prožíváme krásné chvíle spolu, jako a kdyby to nebylo tady s mojí dcerou, jako takový ten problém, tak by to bylo úplně ideální, jako to by byl ideální vztah, jako že to. Tak já bych to řekl teďka trošku jedovatě, kdybyste nebyl nevěrný své ženě, tak. No, to je prostě už v životě to tak je, jako že. Vidíte, prostě, že se u toho usmívám trošičku? Já vás vůbec nesoudím. Vůbec. Každý má právo na lásku a jestli něco někde nefunguje, tak je lepší, když to přestane fungovat, než aby to fungovalo špatně. To asi máte pravdu, no. Jako, že já nevím, já jsem se prostě jsem se asi chytil druhou mízu, nebo já jsem se prostě podruhý zamiloval a ten vztah je jako nádherný a nemůžu si pomoct v podstatě. No, jako, no. Mně se neumlouvejte, vůbec ne, vůbec se mě neumlouvejte. O tom to celé není a myslím si, že svůj život jste vyřešili už dávno. Nakonec si myslím, že svým způsobem to pochopila i vaše bývalá žena. Bohužel to, co se stalo, jsou věci, které jsou už tak nějak osudem asi zřejmě dané. Řekněte mi, Ivo, a musím se na to zeptat. Vy si vyčítáte smrt vaší bývalé ženy? Myslíte si, že na to máte podíl tím, že se to manželství rozpadlo, že by se to jinak nestalo? Nebo jak si to člověk vlastně zdůvodňuje? A odpusťte mi tady tu otázku, ale zeptat se na ní musím. Ano, to, co se stalo, jako to mě jako opravdu jako mrzí. Já svoji první ženu jsem měl jako
taky moc rád. A už prostě se to stalo, že jsem se zamiloval a ona asi to jako prostě to nezvládla. Jako. A vlastně to rozvinula se jí ta choroba a možná že můžu za to, že jako jí to dostalo, no, jako, že prostě mě měla natolik ráda, já jsem se prostě zamiloval do někoho jiného, že už to prostě nepřenesla přes srdce a že už to nevydržela, no. Rozumím. Protože ptám se jenom z toho důvodu, že vím, že vaše bývalá žena si nikoho nenašla od doby rozvodu. Vy jste se šťastně oženil záhy po rozvodu. Tohle to mě moc mrzí, jako nerad na to vzpomínám, ale prostě ten život prostě přináší takové chvíle, že se to takhle stane, jako no, a že už prostě já už jsem prožíval něco jiného a už jsem jí nedokázal pomoci. Rozumím. Já vás tím nechci ani obtěžovat, ani trápit, ale je to součást vašeho života. A hlavně je to součást vaší dcery, která, a proto jsem se na to ptal, si to prostě myslí. Ona vám to dává za vinu a to vy určitě víte. No, Anička, ten rozchod a následný rozvod a všechno, co se odehrávalo kolem dokola, tak dnesa velice těžce. Jako. Hmm. A začala se zhoršovat ve škole a začala dělat problémy. A vyústilo to v to, že se prostě neustále hádáme, jsou problémy a teďka se odstěhovala do nějakého prostě bytu, kde bydlí ještě s 5 kamarádama a s psem. Ona si pořídila obrovského vlkodava, který ho prostě nedokáže... Do toho 2+1? Ano. Hmm. Ano, žijou tam takové, to je jak ve skvotu. Jako, jo. Takže 5 prostě, lidí a to, jeden vlkodav, to je 6. člověk. Jako. No v podstatě ano. Jako, jo, a prostě to je tam žijou jak ve skvotu a mě to hrozně odešla ze školy, což to je úplně jako neskutečný průšvih, jako to jako si prostě teďka si to kladu možná za vinu já, jako že tam jsem teda možná selhal, ale s ní se nedá, ona se dostává do vzdoru, jo, a nedá si s ní jako rozumně vyjít, no. Jasně. A já si to uvědomuji jako chybu, teda, protože ten vzdor, jako ten se nedá napravit, jako u takový dívenky, jako prostě to teenagera je to prostě problém, no, jako. Víte, co je zvláštní, že my, když jsme se na Aničku ptali ve škole, protože na ní v uvozovkách vzpomínají, už tam nechodí, tak říkají, že vlastně byla vždycky v pohodě, byla dobrá studentka a tak dál, ale že opravdu, jakmile dosáhla té hranice dospělosti, tak to vzalo rychlý spát. To znamená, myslíte si, že ona čekala na ten moment, až bude dospělá, že vlastně udělá ten radikální střih, že se odstěhuje, že vás opustí, že vás začne nenávidět, protože to je taková úplná rebelie jako z její strany. No to je prostě vzdor, no, jako, no, jako my jsme taky chtěli mít trošku času pro sebe, jako, a začali jsme ji asi zanedbávat, jako, a já se nemyslím, že bychom ji zanedbávali, my jsme se jí snažili věnovat a ona nás si prostě... Rozumět, no, přestali jsme, oni si teda přestali rozumět, se mnou si nerozuměla nikdy, hlavně nás vůbec neposlouchá, že jo, prostě to je... Poručte dospělému člověku, aby se změnil. To vlastně nejde, nebo aby někoho měl rád, aby někoho respektoval. Já se přiznám, že dneska... Tady jste z toho důvodu, že vlastně je spousta rodičů, ať už vlastních, nevlastních, na tom nesejde. Spousta příbuzných, dokonce i babiček, dědečků, tetíček, strýčků, kteří nějakým způsobem motivují a vychovávají dospívající a čerstvě dospělé jedince. A mě nenapadlo, že existuje tolik starostí. Tolik starostí v rodinách právě s těmito lidmi, kteří už by měli být připraveni pro ten život. Vždycky je tam nějaká záminka, nějaký moment, který se v tom jejich životě zlomí. Nebudeme si nalhávat, v tomto případě jsou to věci dvě. Jedna věc je rozvod,
A vy, že jste vstoupila do života vlastně této rodiny, druhá věc je smrt vaší bývalé ženy. Prostě to jsou docela zásadní momenty pro to, aby vznikl tady ten vlastně startovací moment pro něco, co nebývá úplně normální. My jsme po tom příběhu šli docela poctivě a složitě a hledali jsme i některé věci okolo. Spojit se s Anou bylo docela snadné. Přesvědčit Anu, aby přišla sem, tak to už nebylo vůbec snadné. To už byl problém asi. To byl docela velký problém a zabrala až ta věc, že jsme řekli, že pro ní nakonec budeme mít překvapení. Tak jestli je to překvapení, neumím posoudit, protože nevím, do jaké míry dokáží někteří lidé držet jazyk za zuby a neříci tomu druhému, že se potkají ve studiu. To nevím. Ale podstatný je, že když se Anna dozvěděla, že tady budete vy, tak s tím nebyla v pohodě. No, my máme teďka, jako, je to vážná situace, prostě my máme ze sebou jako velký problém, prostě, jo. Je to problém a teďka to musíme nějak vyřešit, jako musí se s tím něco stát, jako, jo. Že, jasně. Že to... A když jsme řekli, ano, že tady budete vy, tak už to byla úplná katastrofa. Prostě ona vás fakt jako prostě nemá ráda, nebere. Já budu dokonce upřímný v jedné věci, ona úplně nesnáší, že se jmenujete stejně. Ona je alergická na jméno Anna. Já vím, ale to jméno jí dala prostě maminka, že? Já to vím. Já vím, že je to schoda náhod, ale prostě je to jméno, její maminka jí ho vybrala, že ho pojmenoval jí tak. No na každý pád, vaše dcera je tady. Takže já si myslím, že by bylo fajn si ji pozvat do studia. Přiznám se, asi nikdo z nás nečekejme žádný zázrak. Buď to bude mluvit, nebo nebude mluvit, buď to bude házet svoje tradiční obličeje, nebo se na nás ani nepodívá, nevím. Nebo naopak se bude chtít ukázat jako hvězda v televizi. Tady ti mladí lidé jsou nevypočítatelní. Jste připraveni? Ano. Ano, prosím. Já vás zdravím. Dobře, posaďte se. Ahoj. Tak co, budete se usmívat, budete se mračit? Tak budu se přetvařovat, no. Budete se přetvařovat? Ale já nepotřebuji, abyste se přetvařovala. Proč? Proč bude vás vidět spousta přátel? Já jsem sem ani nechtěla jít. Já vím, že jste sem nechtěla jít, tak to tak je, ale jako zabralo překvapení, to překvapení, slibuju, vás čeká. To doufám. Mně nevadí, že mě uvidí přátelé, protože přátelé mě znají a ví, jaká jsem, takže... Jaká jste? No, jsem hodná, věrná. No, zase to a moje rodiče tohle o mě neví. Jako... No právě, tak ty to nevíš, že jo. V poslední době ti to moc nejde, ale jako... Ale jsem dospělá už. Dobře, ale nemůžeš si dělat úplně, co chceš. A co si budem, to, co jsi mi provedl, tak... A co vám táta provedl? A mamince, že? Jsem se zamiloval, no, tak to se v životě stává, no. Vy svoji lásku, Aničko, máte, že jo? Mám. To je první velká láska taková, že jo? Jak se jmenuje? Kuba. Když člověk pozná tu spřízněnou duši, tak víte sama, že to srdíčko prostě tak nějak poskakuje a pořád to tam lechtá. A mi pomáhá hodně. A když toho člověka nevidí pár minut, tak mu chybí a hned potřebuje k mobilu a mačkat ty čudlíky, nebo teda se alespoň dotýkat toho mobilu, aby napsal hezkou SMSku, poslal smajlíka. Víte, že se vám to může stát v životě třeba i několikrát? Já nevím, jako... Právě, protože já nevím, to není moje věc, že jo? Já mám prostě Kubu a neřeším, co se mi může stát nebo nemůže. Já vím, ale tatínek, když se zamiloval do vaší maminky, tak taky pro něho byla jedinečná. Ale v životě dospělých se potom některé ty věci prostě mění a teď mi odpuste, neberte to jako moralizování, ale ono je opravdu lepší, když někdy se lidé rozejdou a zůstanou přáteli. A nebo když to tak nějak alespoň vypadá, proplouvá, než kdyby najednou se hádali a létali doma talíře a tak dál.
Vy jste po rozvodu zůstala s maminkou. Maminka vás vychovávala. Ale s tátou jste se vídala. Tak vídala, protože jsem musela, že jo, de facto. To bylo jenom proto, že jste musela, že to nařídil. Tak i kvůli mámě, abych prostě... bych to ulehčila trochu, protože máma z toho byla úplně hotová. To, co se dělo, to bylo strašný. To bylo utrpení pro všechny teda. Pro tatínka ne, že jo, protože tady paní naše, ale... jako taky pro mě to bylo jako šok, jako... Ano, a proto si nás opustil. No, tak jsem se zamiloval, no, tak jsem si někoho našel a jako to je... A já nejsem tady o to, abych to chápala, já jsem sem ani nechtěla jít. My si to neumíme totiž vyřešit ani doma na to, abychom to tady řešili ještě v televizi. Víte, Aničko, takhle, já ani nechci, abyste něco vyřešili. Já bych jenom chtěl, aby jste si uvědomila, jak vlastně chutná život, jak chutná láska, jak tady ty věci prostě v životě můžou být, víte. Ono někdy člověk si myslí, že je strašně šťastný a happy a že všechno je prostě zalito sluncem. Ono to tak v životě vůbec není. Není. Ono to tak není, protože přicházejí takové ty běžné starosti. A já když vám teď položím otázku, jaké vy vlastně máte starosti? Školu nemáte. Do práce nechodíte. Ne. Máte pejska, který jste si pořídila. Snažím se přežít, no. Mám pejska teďka. Stará se o vás vlastně víceméně Jakub? To si myslíš, že je nějaký život, jako jo. Jako co? Takhle přežívat, jako odejít ze školy. A měla jsem jako... třeba bydlet s váma a přežívat s váma, nebo to by byl život lepší? Já jsem se postavila na své vlastní nohy. No, to ale ne nic moc teda, jako zatím to nic moc není. A jak jsi jako... postavil ty na svoje nohy? No, tak já jsem tě vychoval, živěl. No a ty tady budeš to... moralizovat. Jako víš vůbec, jak já se cítím? Aničko, když člověk někoho odmítá, tak na druhé straně by ho měl odmítat ze vším všudy, ale peníze, které vám táta posílá na účet, tak... Kuba se mě stará mnohem líp. A ten tvůj Kuba, tak... no, to je taky kapitola sama pro sebe. To... Jaká kapitola? Ty ho ani skoro neznáš. No, dobře, tak já se zeptám jinak. A to už je z vašeho života, to už se netýká ani táty, ani Anny. Vy bydlíte vlastně ve 2+1, tatínek to říkal, my jsme se samozřejmě na to i zaměřili, tam bydlí 5 dalších spolubydlících, jestli se nepletu, je to 5 kamarádi. Mm-hmm. Ale Kuba má svůj byt a bydlí solo, on má svůj byt, kam vy za ním chodíte, proč spolu nebydlíte? Tak já nevím, tak se ten vztah prostě nějak postupně vyvíjí a já doufám, že se vyvine dál a něco se změní a budeme pak spolu bydlet, no. Tak musím se o sebe starat sama, že jo? Což tímhle jsem dokázala, ukázala svému tátovi. Jakubovi vyhovuje to, že bydlíte s 5 dalšíma klukama, jako? Kdyby tam byla nějaká holka. On asi není moc žárlivý. On akorát teda váš pes je holka, tak... jo, ten miláček. On jako Kuba není moc žárlivý, ale tak prostě... Je to, jak to je, no. Tati, vidíš, jak to mám těžký, že jo? Ale ty se o mě opravdu nezajímáš teda. Ale zajímám, jako záležíme na tobě a právě proto, jako... bude asi se muset nastavit nějaký pevnější řád. Jako, ale jaký pevnější? Muset... Já ale jsem to... už dospěla. Tady se starej o tu svou krasavici a mě prosím tě do toho netahej. Ale prosím tě neurážej tady. Ale prosím tě, já ani nechci vidět. Mně se z toho dělá špatně. Co vám udělala, Anna? Jo, co ti udělala? Kromě toho tedy, že se do ní zamiloval tatínek, ano. Přemýšlím, jak to říct slušně. Úplně mi zničila... bych řekla část toho hezkého života, jaký jsem měla. Mamince ublížila. Táta ublížil mamince taky. Takže zničila jako co se dalo, no. Připlula si sem a vůbec nebrala ohled na to, že tady je nějaká rodina. Ale chápete, že kdyby to nebyla Anna, tak je to Zuzana, Zdena. Já bych nevycházela s nikým. Já nechci vycházet s nějakou náhradní matkou. No, ale já ti nechci být náhradní matkou, já chci jenom, no, aby jsme spolu vycházeli. Ale já s tebou vycházet nechci. Já jsem měla svou maminku a to mi stačilo. To bylo pro mě všechno. No jo, už jsi dospěla. Díky tady tímhle vašim... Teda jako... Ano, já jsem dospěla. Ano, tak si dělám, co chci, tak vůbec, proč se zajímáš o to, kde, s kým bydlím? A o tyhle ty věci, já si to zařídím sama, jako... ale Ježíš Maria, tak mě nech bejt. Já to nechápu, to co dopadne, po mně chceš. Jako... Já nevím, jak to dopadne. Nejsem vědma. Prostě to dopadne tak, jak to dopadnout má. Já se zařídím nějak.
s Kubou půjdeme do ciziny někam, ale prostě tady rozhodně být nechci. Takže vy plánujete život s Kubou? Ano. Společně, bavíte se o budoucnosti? Jo, bavíme se o budoucnosti. Aničko, já nemohu nezmínit jednu věc, které moc nerozumím a jenom vám chci říct, že teďka nás poslouchá to vaše překvapení, respektive to překvapení pro vás. A myslím si, že to překvapení teď přemýšlí vůbec nad tím, co se tady děje, kdo tady je, proč tady je. Můžete mi říct, proč vaši přátelé si myslí, že se jmenujete Eva? No a tohle to je to další. Je to jako, maminky jméno. Já jsem se něco doneslo už. Mamince jako, by se to líbilo. Co by se mamince líbilo? Kdybych se tak jmenovala. Maminka to vám dala jméno Anička. Ale já se tak nechci jmenovat. A proč? Moje odpověď. A kdyby se Anna jmenovala Eva? Představte si, že by došlo... Já si nechci nic představovat, já prostě... Já nechci ani mít tohle jméno, chci si změnit jméno. Prostě já opravdu cítím velkou nenávist. A protože za smrt mojí maminky rozhodně můžou tady ti dva. Ale to není vůbec pravda. Ne, ale prostě jako, dědy, a proč to, asi... Proč jsi onemocněla? Myslíš si, že z ničeho nic? Tak byla nemocná, no. Tak to, ano, nemocná, ale nic, co jí ten stres musel způsobit. A kvůli tomu si musíš změnit jméno. A byl to ty, že jo? Kvůli tomu si změníš jméno. Ano, Ježišmarja, tak mě ne. A budeš se tahat prostě s nějakýma lůzrama, jako, a budeš dát problémy. To nejsou žádný lůzry, jako. Nikoho neznáš těch lidí. A můj přítel taky není žádný lůzr. No, to si silně pochybuju. Já jenom dokončím, co jsem řekl. Vy jste pronesla, že si vlastně chcete nechat na matrice změnit jméno, chcete se jmenovat Evou. To už teďka používám informace, které víme od vašich přátel. A dokonce uvažujete, že to bude stav ideál, až si vás jednou Kuba vezme a budete mít i jeho příjmení a vlastně se úplně vymaníte. Ano. Nechci s ním mít nic společného. A myslím si, že kdyby mě moje máma viděla, tak se mu bude souhlasit. No, asi nejsem tak jistý. Já ale víte, že vaše maminka s tátou přes to všechno, co se stalo, tak vycházeli. Oni se stýkali, oni si telefonovali. Ale maminka nežije kvůli těmhletím dvou, kvůli tomu, co udělali. Ona byla úplně v pohodě, jako já jsem s ní žila, nebo my jsme spolu žili a nebyl žádný problém. Aničko, ona byla zdravá, nic jí netrápilo. Aničko, teď jste přece dospělá, víte, že někdy člověk onemocní později, někdo až ve stáří. Ale já si myslím, že tohle tomu přispělo. Já to neumím posoudit a nemůžu vám ani říct, že nemáte pravdu, to jako si netroufám. Já jenom chci říct, že někdy je to prostě v životě člověka daná dispozice a samozřejmě mohlo k tomu přispět spousty dalších věcí. Ale taky třeba starost o vás. No ale tak já jsem chodila do školy normálně, že jo, když bylo všechno v pořádku. Ale když vám zemře někdo z rodiny, někdo takhle blízký, protože někdo blížší není, tak prostě vás to asi musí tak poznamenat, no? Rozumím. Ale jak já už mám teďka svůj život a prostě chci tohle úplně zapomenout. Já tomu rozumím a rozumím tomu, že na to máte i právo, je to váš život. Jste dospělá, na druhé straně... Víte, jsou některé věci, které člověk vlastně vůbec vidět nechce a jenom si je nalhává, namlouvá. A dokud to neřekne někdo cizí nahlas, tak ten člověk to vůbec nebere. Já jsem se vás ptal na vašeho přítele, na to, jak spolu plánujete budoucnost a jak máte některé ty věci okolo a jaký je to pro vás krásný, když jste spolu a on vám říká Evi, Evulko, Evičko. To je hezký. Mě hrozně překvapilo, že Jakub neví, že jste Anna. To není přece normální, tohle z toho jako. Jako co není normální? No protože plánujete... Tohleto s tím jménem? Ale plánujete jako budoucnost s člověkem a on o vás neví to zásadně. Ale ví, jaká jsem jako člověk. Já vím, ale chápete, on vás bere jako Evu. No já vím, no. Já vám jenom musím říct, že celou tu dobu teď už určitě přemýšlí, co se děje, protože to, o čem se tady bavíme, poslouchá, protože to překvapení je Jakub. My jsme pozvali Jakuba. Aha. No. Tak aspoň Jakube, ho pozná tady. Prosím.
Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Jen. Aby, ano. Jakube, já se omlouvám, že vás vedu do takové nekomfortní situace a budete asi rozčarovaný a myslím si, že rozčarovaných tady bude daleko více lidí. Asi vám nemusím nalhávat, že když jsme si vás sem zvali, tak jsme si o vás zjistili nějaké věci z vašeho života. Napřed se vás zeptám na to zásadní, jaký to je, když najednou Eva není Eva, je to Anna. Jako je to šok trošku, ale zase to asi chápu. My jsme vás to nechali poslouchat schválně celé teda. Takže jste překvapení to vlastně. Jste v obraze. No ještě to jako střebávám. Strapnit mě tady takhle. Co jste říkala? Že to je překvapení takhle mě tady strapnit. Strapnit? Proč? No. A tohle to si o mě bude myslet. Aničko, ano, to vy jste říkala, že jste dospělá, že je to váš život a já jsem se vás ptal, jestli s Jakubem plánujete budoucnost, jestli se o budoucnosti bavíte. Přece kdo jiný má právo vědět o vás všechno, než váš přítel? Vy, Jakube, říkáte všechno? Své přítelkyni? No, tak všechno se úplně neříká, ale... Co se většinou... třeba neříká? Tak nemusí všichni vědět všechno. Nemusí. Vy se teďka bojíte, co na vás vytáhnu, co? Tak každý má svoje kostlivce ve skříni. Máte jednoho nebo víc kostlivců ve skříni? To je těžko říct. Co váš život? Řekněte mi jenom tak nějak jako na vysvětlenou. Kluk, který má svůj byt. Mm-hmm. A vy ho máte po své babičce. Mm-hmm. Bydlíte tam, staráte se o sebe, umíte si na sebe vydělat, rodiče vám pomáhají trošku, to na tom není nic špatného. Má dívku, kterou miluje, ona miluje jeho a ta dívka bydlí s pěti dalšíma klukama úplně v jiném bytě. Vy jste neuvažoval o tom, že by se Anna alias Eva teda přestěhovala k vám? No samozřejmě, že uvažoval. I to na to hodněkrát padlo slovo. Ale já to ještě tak necítím. Milujete ji? Ano. Milujete ji stejně tak jako svoji bývalou přítelkyni, Ivu? No. Jaj. No co? Já úplně nevím, co na tohle mám odpovědět. Teď. A tak přece jste dospělej, pane bože, dítě. Tak. Je vám tolik, kolik je vy. Působíte sice mladě, ale musíme všem vysvětlit, že zase úplně takový mladě nejste. Přece jenom jako je vám 28. To už člověk má jasno v životě. Já se o sebe starám. No. Ale... No, jako mám jí moc rád. Miluji, ale... Je tam ještě pár nedořešených věcí. No. Jaký? Jak nedořešených věcí? No, pardon, že do toho skáču, ale to my jsme se tak... o tom bavili spolu. Tohle jsme řešili, nevím kolikrát, vždycky jsem začala já teda. A nikdy jsem nic neříkal. Já jsem tě jako nechtěl jako s tímhle ranit nějak, nebo a čím? Zatěžovat. Proto ty říkáš tady? A čím ranit? Jo. No... Nechtěl jsem jí ublížit, nebo... Ale čím? Jako tak jí máš furt, nebo jste spolu v kontaktu, nebo co? Tak... Nemám to úplně vyřešený, no. Jakože tě chce zpátky, nebo... Ne, tak... Jak to nemáš vyřešený? Jsme tohle řešili už spolu. To je blbý, když je člověk v takovéhle situaci, co? Vidíš. No, ještě asi trochu miluju, no. Jako... Ona se rozešla se mnou, nejasný. A ještě to chce prostě čas, no. A když jsi nic neříkal, počkej, já tomu vůbec nerozumím teďka. Já jsem ti nechtěl ublížit, nebo nechtěl Jakubem. Jsem tě tím zatěžovat, to je můj problém. Jakubem. To je náš problém, teď já tě miluju a chci s tebou bejt? Jednou se přece... Je pravdou, že k vám... Iva do bytu dochází úplně stejně, tak jako tam dochází občas... Anička? Teď to nějak nechápu.
Jinými slovy, že byste chtěl i vůz zpátky? To je to těžko říct. A možná jo, možná ne. Tak se zeptám jinak. Jako malýho kluka. Koho milujete víc? A pamatujte si, že máte jedinečnou šanci, protože stejně budete muset hodně vysvětlovat. No tak ten vztah trval dlouho, ještě to úplně nevyprchalo. Tak ty cisy jsou taky furt hodně silný, bývalce, no. A nikdy jsi nic neříkal. Takže plánujete budoucnost za Aničkou, nebo neplánujete? S Evou. Snažím se. No, ono snažit se a chtít je něco úplně jiného. Vám je teďka trapně, co? Jako, jo, jsem v televizi a vyšlo tady na mě tohle, tak kdo by se trapně úplně necítil, no. A víte, že můžu říct ještě jednu větu? No. Že jsme mluvili s Ivou. No, a a ta říká, že se spolu už zase poslední 3 měsíce scházíte. To si ze mě už děláš srandu, ne? Já jsem jenom chtěl vidět a promluvit si o tom. Já tomu nemůžu věřit. Já tomu prostě... Ale jestli se nepletu, tak jste se dali dohromady. To nevím, jak si můžete být tak jistý, ale... Já vůbec ne. Jistá si je Iva. Počkejte, že ty jsi mi lhal celou dobu teda? Nelhal jsem ti. Takže to, když jdeš do práce, tak vlastně do práce nechodíš? Nebo to, když jdeš na tenis, tak vlastně vůbec nejdeš ten tenis hrát? Jako nikdy jo, nikdy ne. Jak nikdy? A za kým teda chodíš? Za ní? Za bývalou? Když jsi mi nikdy nic takového neříkal, ty jsi mi vždycky říkal, že to je vyřešený, já vůbec nic takového netušila, víš, jak mi teďka taky je? Jsem si to myslel chvilku. Ale když jsem ji pak viděl, tak... Tak co? Tak se to nějak obnovilo znova, no. Jako... A proto jsi se mnou, to mi to nemůžeš říct. Já tě mezi čtyřma očima, prostě to musím dělat sem, abys nějak... mě ztrapnil. Ne, to vůbec. Já tě nechtěl ranit a... Ještě jsem myslel, že se to třeba nějak vyřeší, no. Ale já jsem s tebou počítala, že spolu budem. Mhm. A že se vezmeme a že spolu prostě budeme žít. Já s tím počítám. No vidíš, a malý to pán je můj ještě není rozhodnutý. A to je, jak to může ovlivnit nějak? Já jsem to nevěděla. Já si tě jako strašně omlouvám, fakt. Já nevím, co teď mám říct na to úplně. Jakube, já si myslím, že teďka není potřeba říkat nic, protože toho na vysvětlování je strašná spousta. Na každý pát, Aničko, víte, člověk si umane jeden plán, že si změní jméno, získá nové příjmení. Ono to v životě tak úplně lehký není. Tam je potřeba jistota, láska. Já vím, že se zlobíte na Anu, já vím, že se zlobíte na tátu, ale zlobit se celý život bude zase ubližovat vám do budoucna. A já si myslím, že jste dost rozumná na to, abyste se zamyslela sama nad sebou, nad svým životem. Vidíte, že to není procházka růžovým sadem. Já vám, přátelé, poděkuju za to, že jste přišli a znovu se omlouvám, vím, že jsme vlastně vůbec nic nevyřešili, ale tady je to opravdu na to, co bude příště. A jestli mi slíbíte, že budete o životě přemýšlet, tak vás rád pozvu do pořadu, jak to dopadlo. Třeba za 1/4 roku. Jakoby by měl přemýšlet. Všichni byste měli plán přemýšlet. Já jsem svůj plán měla vyřešený. Hodně štěstí. To je naprosto otevřený konec a uvidíme, jak se ty vztahy poskládají. Já budu věřit tomu, že když se podívají zpětně na tento příběh v televizi, tak že zjistí, že na tom životě něco změnit mohou. A vám přeju klidný večer, přátelé.